Kámo. Cože? Kámo, to si děláš srandu. Wow, lidi, podívejte se na to, jak to vypadá. To je absolutní luxus tohleto. Audi A7. Berem. Naser, sekundo. Ty zmrde. Run. Oh, baby, it's triple. A to vůbec ty čuráku, pocaj. And his name is John C. Si tě sluníčko je tepo. Run. Tady máš ty píčo. No do prdele. Run. Co je ty píču? Tak já se trošku sklidním, teda aspoň doufám, doktor mi tady napsal prášky. Je, je, je,